Takže čus lidi, vítejte u našeho druhého dílu parkour mapy. Máme zase Veltona, bohužel dneska není zvolený, takže nemá nyní na hlavě. Já zkouknu, jestli lidi. Nemám, no to nevadí. Takže dneska bude bez dýně, takže já jdu první a jdeme na věc. A chci říct, že hledám nějaký typky na natáčení, to už jsem říkala ale minule. A vlastně potřebujeme nějaký týpky, kterým jde udělat Minecraft server, protože my jsme to zkoušeli několikrát a pořád se nám to jakoby nějak nevede. Takže my máme totiž hodně nápadů a jelikož na supercraftingu nejde láva ani TNT, takže by to nešlo. Takže hledáme nějaký díky, kterým to jde. Takže potom napište do komentů a kdyby se vám líbilo, tak lajkněte. Když napíšete, že vám to jde a máte Skype a mikrák, tak to napište do komentů a my vám potom pošleme svůj Skype a potom se domluvíme. To asi všechno, ne? Asi jo. No. A jenom kdybyste viděli na nějakém serveru hráče jménem Řepka, tak to je Griefer, jo, abyste ještě tak viděli. Protože nám úplně... Já to tady celý vygrifoval. Takže jsme to museli postavit znova, ale... Ale udělali jsme to tak, že to je dobrý. No, teď jo, když jsem se děje. Ale myslím, že jsme to měli trochu lepší a já potřebuju žrát. Ale já nemám žrádlo, jsem úplně na hovno. No, ještě silovka. Takže vypadá... Jo, tak ty jsi to udělal kvůli sobě, jo? Takže teďka to vypadá na to, že já si to zase... že to zase vyhraju já. Parkour. No, minule jsem to vyhrál já, kámo. Ne, minule jsem vyhrál já parkour mapu. Smůl. Ale ty soutěže to vyhráváš pořád ty, jako je lukostřelba a ty vole. Protože jsem lepší, no. Ty nevyskočíš ani na druhý. No, takže jsem vyhrál zase. Dobrá. A máme hrozně nápadů, takže potom napište, když tak, jak se jmenujete na Skypeu a my vám to pošlem. Jo, a plánujeme... Klidně vám dáme gratis nějaký, jako začátečníci, kdybyste byli, tak vám dáme klidně zlato diamanty, co byste No, potom vám řekneme, kde hrajeme a mohli byste být s náma. Tak počkám, než o tom přijde a ještě... To je trošku další doba, ale... No, máte trochu pomůžu. Takže... no to ani nepomůže. Takže ještě chci říct, že plánujeme informačku, takže tam si všechno dozvíte, co budeme točit, co potřebujeme a to. Takže loučí se s vámi Mr. Škrovi, já jsem za chvíli mrtvej. To je dobře. Takže loučí se s váma Velton a Mr. Škrovi. Jo, jsem tady.